Ten československý element v nás stále žije a jsme rádi, že se máme rádi a chceme, aby jsme se spolu užili a aby naše to kamarádstvo pokračovalo ďalej. Já bych chtěl za ten český cech rozhodně poděkovat a potvrdit, že ta spolupráce a myslím si, že i to přátelství bude nejenom trvá, ale bude i pokračovat. Na zdraví.